Takže čau lidi, moje jméno je David27 a já vás vítám u dalšího videa. Dneska tu máme odvetu mezi Košicema a Oilers Stavangers, pokud jsem to přečetl dobře, ten název týmu, pokud jsem to zase nespletl. Každopádně máme tu odvetný zápas, osmi finále, minule se nám podařilo vyhrát 1-0, těsný výsledek, takže dneska se budeme pokoušet o to, aby Košice postoupili do čtvrtfinále a já věřím v to, že se nám to podaří. Každopádně budu moc rád, když na tohle video hodíte like a nebo můžete tento kanál podpořit taky odběrem, pokud se vám líbí moje videa, a pokud jste fanoušci Košic, tak můžete zanechat taky odběr nebo like na tohle video. A my jdeme teda na zápas, na odvetný zápas proti Oilers Stavangers a doufám, že se nám podaří postoupit. Je to tu odveta, tak a jde se na to, za Košice. Bartarus se snažil vybojovat puk, ale nepodařilo se mu to. Tretenes, Dale, a pojďme, Niskelainen. Košice, první šance Košic, Lampert, a bohužel nepřekonal brankaře. A soupeř na puku, Hof. Ferenc se snaží vybojovat puk. Dařilo se to. Pukuje Lampér. Bartanus. Bartanus pálí, ale bohužel opět brankař. Soupeře připravená, ale ještě Bartanus. A škoda. Ani to nekončí v bráně. Ale Košice začali velmi dobře. Další šance si krychtě. Vydavka na Bartanuse. Bartanus přece jenom skóruje. A Košice jdou do vedení 1-0. Tak to byla nádherná kombinace, souhra a tlak Košic na bránu. To bylo neskutečné, co teďka Košice předvedli. První tady 6 minutách, první třetiny, to bylo neuvěřitelné. Teď si tam vytvořili šance a nakonec toho taky vytěžili gol, takže paráda. Takže jsme opět blíž k postupu. Polok a jedem. Další šance Košic. A pojď, Luther mohl Holma překonat, ale bohužel. Ještě Luther, Krivoší, Polok, Ferenc, Dale. Ještě vrážka Krivošíka, bohužel, nedostal se kuku. Ten, kdyby se dostal Krivoší kuku, tak skoruje. Si myslím, protože tam už to bylo prázdné. Bohužel, ale nedostal se kuku. Každopádně, Košice opět na puku, Polok. A pojďme. Pojď ty vole, škoda. Soupeř teďka na puku. Krivošík vybojoval puk opět. A pojď ty vole, špatně. Luther? Ne. Jo, ještě se dostal k puku Luther. Přihrávka na Bretona. Breton. Snažil se najít někoho na druhé straně, tam nikdo nebyl, takže ho proč bránu. Střela! A bohužel, Holm chytá jeho ránu. Ale dobře se rozjeli Košice teďka, to se mně líbí. Jinak chtěl bych se omluvit za můj hlas, protože stále, jak můžete slyšet, tak ten můj hlas není úplně kvalitní. Ještě pořád mě bolí trochu krčku, takže doufám, že už to brzo bude cajk. Ale video jsem chtěl natočit, takže to nepřijdete. Každopádně, jelikož já tohle video točím ve pátek, den, kdy vychází video za Dave'ov proti Moodu, myslím, že jsem hrál, tak nezapomeňte mrknout a to stejně platí na předchozí videa, co vyšly. A toto video teda vychází ve středu, klasika, takže až v lednu toto video vyjde druhý vlastně, protože v pondělí vyjde první, to bude sezóna za Dave'ov. Proti Varu, každopádně šance těsně mimo šelku teď. Pejes, Zech a Šedivý ještě, do modré slova, tam bylo ještě u puku. Pejes, Šedivý a Šedivý objíždí bránu a to z toho bude střela a Holm vyráží betonem. Teďka Oilers.
jdou do šance, tak co, z toho vytěží, jo, a vytěžili z toho nebezpečnou šanci, ale Janus byl na svém místě. Každopádně to je myslím první střela soupeře, a pojď, ty vole, škoda, Paršín mohl navýšit. 50 vteřin před koncem, první třetiny, to mohlo být 2-0. Hej, říkám, nám chybí, nebo nám stačí vyhrát 1-0, tím si zajistíme postup. A i kdyby teďka třeba vyrovnali a skončilo to 1-1, tak taky postoupíme. Ale jak říkám, je ještě daleko do konce zápasu, takže stát se může cokoliv. Každopádně stalo se teďka to, že je konec první třetiny, po které vedeme 1-0. A pokud jsem dobře viděl, tak máme 11 střel na bránu a soupeř 2, takže jako neskutečně jsme je přestřelili v první třetině. A jsem zvědavý, co nám přinese druhá. Přinesla nám oslabení hnedka na začátku, tak to je to, co jsem přesně nechtěl. Takže si vyzkoušíme dneska i oslabení. A pojďme, hezký Bartan vypichl půl a může jít sám. Nemůže jít sám, protože se opět bude vylučovat. Za nedovolený bránění, takže 5-3, oslabení. Tak jako ten rozhodčí už mě začíná pěkně srat. Musíme dávat majzle, protože 5-3 to bude nebez, to bude špatný. Každopádně bude se vylučovat na straně soupeře a jít. Takže spravedlnost. A bude se hrát asi 4-3, pokud se přeruší hra. A přeruší se hra. Takže 4-3 by to mělo být, pokud se nepletu. A je tomu tak. 55 vteřin se bude hrát 4-3. Pak by to mělo být klasicky 5-4 pro nás, krasilovka. Ale ta bude trvat jenom asi krátce, předpokládám. Tretenes. Ne. Bacha, dobře, Janus. Olson. Zigo. Podně košice. 4-4 teda se hraje. A teď už běží klasická přesilovka. 5-4 pro nás. Pojďme. Lamper. 25 vteřin ještě z přesilovky. Od ty vole, škoda. Holm opět chytá. Ale stále držíme se na puku, co nejdýl. Vytváříme si šance, střílíme, takže to je to, co jsem chtěl, aby se dělo, takže se to děje. Takže jako za mě spokojenost zatím, že splňujeme to, co máme. Teď jenom prostě uhrát tu výhru nestanou. A postup, kurva. Vampér. A pojď, ty vole, to kdyby prošlo, tak už to bylo 2-0. Pojď. Ne, špatně. Přihraný. Bartanus. Bartanus. Vydá se na druhou stranu a Lampér skoruje. A tu máme na výkonní vedení na 2-0. Lampér navyšuje. A Košice vedou 2-0. Tak, paráda. Tak se mi to líbí. Ocen a opět se bude vylučovat na naší straně, jak jinak. Nevím za co, ale OK, teda. Jakoby těch vyloučení nebylo málo, že? Pojďme, Olsen. A jeden. Dáme gol v oslabení. Ty vole, škoda. Hof? Co vymyslí ho? Dobře, pěkně mu tam vložil hůl. Pes. Košice, pojďme. A, škoda, jsem pozdě přihrál. Pěkně vypichnutí puku, ale ještě jsou na puku. Soupeř a bohužel z toho vytěžili gol. Je to Tretenes, který snižuje na 2-1. Bohužel, to už jsem neobránil. Tím pádem teda Strangers snižuje
Ale já si myslím, že můžeme být klidu, protože zatím celkově je to 3-1, takže zatím vedem i Bacha, že hrávka byla nebezpečná. Takže zatím ještě jako postup máme jistý. A pojď, jistý Lyman! Ty vole, škoda. Pojď, nebartanu se, ne. Neprošlo to. Brtenes. 2-1. Dobrý, dobře, Janus. Ferenc. Lampér. A pojďme. Lampér. Ty vole, Bartanus ještě. Byl v šanci. Hop. Co teďka? Z toho bude Tretenes. A dobře, Janus. Připraven. Betonem. Zastavil šanci Tretenese. A Košice jdou teďka do útoku. Šance. Není z toho gol. Byl tam opět Bartanus. Před bránou. Hof vyhazuje pouze za Januse. Brent, Bartanus, Lampér, přidávka na Jeskelajna, Jeskelajnen, ale Holm říká jeho střelu. Ale stále držíme ten těsný náskok. 2-1, stále vedem, takže zatím... Pojďme. Dobrá přihrávka, ale... Zápěť jsme přišli o půk. Se nám blíží pomalu konec druhé třetiny. A to nemohlo být faul. To nemohlo být faul. To si myslím, že on tam spadl sám. Každopádně rozhodčí píská, co se mu zalíbí všechno, takže tam prostě to už takhle kasí dávný nebo nevím. Každopádně pojďme, ještě Olson něco vymyslí. Ne, už nic z toho nebude. Je tady konec druhé třetiny, které vedeme 2-1. A kráčíme si tak za postupem. Celkově vedeme zatím 3-1. Takže zatím máme navrch postupu my. A přál bych to moc Košicím, když jim to nepovedlo v realitě, tak doufám, že aspoň tady vybojují postup. Olok. A jdem. A jdem, pojď. 3-1. Yes, je tam vole, já jsem to věděl. 3-1. Spartanus opět skóruje. A Košice vedou. Už po dva góly. Marek Bartanus. Jeho druhý gól dneska v zápase. Son. Tak co bude teď? Co předvedete, hoští? Co bude z toho? Nic. Janus má zákrok. Bacha, ale dobře, Janus. Teďka vyráží, to vyrazil. Tenhle chvíli. Lampér. Snažil se nahrát. Spoluhráč ale nenašel. Janus má zákrok. Bale. Bartanus. A bude se vylučovat. Správně. Zahrajeme si přesilovku, kterou bychom mohli využít. Takže uvidíme. Každopádně pokud jsme nevyhráli, což je chyba. Fazování, tak jsme nevyhráli, pardon. Olsen, Krivoší, Vyskelajnen. A jedem. Pojďme Košice. Vyskelajnen, Ruter, minul bránu. Ještě Vyskelajnen. Tím to bere na sebe, ale bohužel přišel puk, ještě Lunter se snaží porvat puk. Ale pro puk musíme až do našeho pásma. Olson, Jeskelainen, chyba v našem pásmu, dobře to dopadlo. Breton. A jeden. Pojďme. Ty vole, dorážka Luntera, bohužel. Není to gol. A pojď Breton, ještě mohl. Ale ani to nekončí gólem. Oilers, byl do toku Hof. A dobře, my jsme ani Janus nemusel zasahovat. Krivoší, Breton. A pojďme. Pojď, ty vole, Krivoší minul bránu. Breton pálí, zblokovaná střela, ještě Krivoší se tam že nedostřelí. A pojď. Škoda. A bude se opět vyloučovat na naší straně.
ale máme nehorázný tlak, máme nehorázný šance, to je neskutečný, co dneska Košice předvádí. To je snad, myslím, nejlepší výkon Košic zatím. Takhle, mě přijde jako zatím. Jo, protože to je neuvěřitelné, jak dneska hrajou, na plnej plynu plnu. Košice Barkanus. A pojď, ne. Škoda. Pěkně polož bojuje o puk, ale bohužel je tady gól na 3-2. Ach jo, ale to nevadí. Vedeme 4-2 celkově zatím, takže pořád může být v klidu. Ale jako radši bych si dal ten gól, no nějaký ještě, než třeba bude 4-3. Což doufám, že nebude jako by celkově zatím v tom skóre. Ať zase máme trochu nějak tu jistotu, že ten postup máme prostě jistý. Pojďme, Košice. A jedem. A škoda, na Bartanu se to neprošlo. Hov. Šance, dobře zblokovaná střela. Pampér. A jedem. A pojď, ty vole, s tím on mohl skórovat. A zakázaný volný ne, nechystá se. Let's go. Ne, nedostal se s pukem daleko. To bylo dobře naražený na mantinel tam od Košického beka. Každopádně soupeř na puku, Hof. A Janus má další zákrok. Simul, Zek, Zigo. A pojďme. Parašín. Ne. Použil ho. On opět ho vychytal. Zigo. Parašín. Problémy s pukem. To tam byli. Pěkně vypichnutí puku Dale. Polok. Parašín. Polok. A pojď. Ty vole. Ještě Krivoší. Já se si vykaz pro tu značku. Tak to prdele, to mě tak sere. Já jsem místo střelí dal přihrávku totiž. A pojď, ty vole, nebezpečně. Krivošik ještě, těsně vedle. Dejo, Ferenc pálí, blokovaná. Krivošik ještě. Dejo pálí, blokovaná. Ale je konec, je dobojováno. Košice postupují do čtvrtfinále. Už můžete vidět sami tu radost Košic, protože ti si to zasloužili. A Košice tak postupují do čtvrtfinále. Dokázali vyřadit Oilers z Rangers a tím pádem si tak zajistili účast ve čtvrtfinále. A já jim za to moc gratuluju, protože i já jsem je sám tam dovedl, že jo. Ale jako hráli neskutečně dobře a doufám, že to posuneme až do finále a vyhrajeme celou ligu mistrů. Každopádně to už bude zase v příštím videu, tak se musíme podívat, kdo nás čeká ve čtvrtfinále, proti komu budeme hrát a jak dopadly v ostatní zápasy. Jak to vypadá. Každopádně koukám, že s kým budeme hrát. Vaxio. Pokud to čtu dobře, tak je to Vaxio Lakers. Takže ti jsou, myslím, pokud se neplatu ve Švédsku. Švédský tým by to měl být. A ještě mrkneme teda na ostatní, jestli se dostane i nějaký český klub taky do čtvrtfinále. Ale já nechci tady toto, já chci... Tady je to, jo, ono je to tady, rozpis playoff, pardon. Takže, Pardubice postoupili. Pardubice, Vítkovice skončili teda. A... No jo, vlastně, ono kdyby postoupili Pardubice, ty postoupili, že jo? A Vítkovice, kdyby postoupili, tak vlastně bude hrát Dynamo proti Vítkovicím v čtvrtfinále. To by bylo zajímavé. Každopádně bohužel dopadlo to takhle. A my teda se utkáme s Vaxiem ve čtvrtfinále. A uvidíme, no.
jak to dopadne. Každopádně to všechno až teda v příštím videu zase, takže se máte na co těšit. Jinak, z tohle videa tady by to bylo už dneska všechno. Pěknýho Silvestra, hezký, krásnej, šťastný nový rok, tak, pardon. A užijte si Silvestra, mějte se a zatím čau.